Přibus Tribetus, vítejte u dalšího pokračování ze hry SnowRunner. Dneska tady mám druhý díl z nákladu Kalypsy, jelikož minule by mě to zabralo příliš mnoho času, takže jsem to rozdělil do dvou dílů. Dneska jsem to vyřešil tak, že jsem si pořídil ještě jedno od Minstýra. Takže to povezu na nich, protože aspoň se nebudu muset zdržovat s vracením vleku, i když tam by to bylo celkem jednoduchý vrátit se s tím vlekem, protože prodejna je nedaleko, ale ono by to šlo i na tom dlouhatáckým, ale s tím jsem se už pral nedávno, nevím, jak by to tady šlo s tím otáčením, i když možná bych tady to neměl tak problematicky jako minule, nebo vlastně předminule, když jsem se otáčel tam přes ten sloup mizerný, sakra, tak teď to asi nefunguje. Mají to hoši neodladěný, jsem zvědavý, kdy opraví ty chyby, které ve hře jsou. Takže zapne motor. Tak. No a jedeme. Odvezeme fůry. Roury, že si tě přitáhnu co nejblíž. Když už je trošičku, jo, to je tenhle ten vlastně, tenhle ten mám novej, tomu jsem hodil modrou barvu, takže je trošičku domordovaný, protože tam narážel, při cestě jsem se zasekl o jednu z dopravních značek, takže jsem se tam zase nemohl odseknout, protože se značka zasekla do silnice a já zase jedu jak ožralý, protože čumím za sebe a podle toho to vypadá. Tak, teď tady překonat ty šutry příšerný. Hrnej, chtělo by to nějakého brigádníka, který by to tady udělal. Někdo, kdo se nudí a odvalil ty balvany. Protože to tady překáží všude, všude. Na každé silnici nějaký kamení. Ještě by to tady chtělo sypače, aby posolil silnice, abych nemusel mít ty řetězy. Přeci jenom tady je led, že bych tady hrabošil jak o život asi na obyčejných pneumatikách. Tak, hlavně abych trefil, abych správně odbočil, i když teď ještě myslím, že ne, až o kus dál. Zatím jsem se při nájezdu sem vešel celkem v pohodě všude. Takže snad to vyjde dobře. Tady žádný odbočování na tyhle hrozný cesty. Jejda, doufám, dobrý, odlítla značka, to jsem rád. No, jinak ne, k tyhle hře vlastně nic, jsem chtěl za do jiný hry říct o změnách. Takže tady nic, tady se jenom prostě čeká. Jinak když vidím ty DLC, teď ani nehraju, teď jsem se zaměřil na tohle, když mám čas na to. Tak hele vole, tady bude asi problém. Tady bych chtěl doleva, abych to nemusel tady celý objíždět takhle. Takže snad se tady nějak vejdu, tyjo. A hele, tady jsou ještě vývraty dva. Teď se mnou cuká ten zádu. Ten je vůbec blbě najetej. No nejhorším přelezu do něj. Oj, oj, oj. Jo hele, čiče, a, no sakra. Gumy hele, vydržte, vydržte to. Nechtěl bych jet po prázdném kole. Tak výborně, nakonec jsem se těžce tam dostal. Takže teď povalit tuším rovně. Vypadá to bombasticky. No, tady se za přívěs za toho, co táhnu, nepodívám. To jde pouze za přívěs se posunout, to je škoda. Pak ještě musím dělat screen. No,
A jsem pak zvědavý, co bude za další úkol. Ještě tam je jeden. Pak je vlastně ještě... ještě na dalším světě. Hele, ty máš tady nějaký problém, ne? Jo, tady je to trošku do kopečka. Jedem to bez uzávěrky, já myslím, že jo, ne. Trošku hrabe. Tamhle to musím mi taky nechat zaplou. Já nevím, jestli to umí sám zapnout nebo vypnout. Je tam řidič vůbec? Je, ale nehejbe se. Nějaký zcepenilej. Je na nervy z toho, že ho táhnu já. Tak. No, mě se trefit všude, kde je potřeba. No, záměrně jsem dal do terénu převodovky, protože přeci jenom to je asi o něco lepší, ne, tak tady přes tu skálu určitě ne. Takže nadjet pořádně. Křáp. Aby že ty stromy nejde urazit. Když kdysi se mně podařilo přerazit, sejmout vzrostlou břízu. No. Rozmať to, než tam dojedeš. Jo, dobrý je to. Tak, hlavně se odpojit. To je důležitý. Odpojit se. Abych to zase nezničil. Jako se to tenkrát stalo. Hrabe asi, ne? Podle toho zvuku. Tak, já tě odpojím, hoď se budu muset na dvakrát, no, nedá se nic dělat. Skočíme na bystřinku. Tak, teď s tím popojet doleva, jo. Jsem zvědavý, jestli na laně to bude projet. Nebo jestli budu muset s každým zvlášť. Vypne motor, takže mapa, bohužel musím dát mapu světa, abych se vrátil zpátky. Myslím, že jdu z údolí, že jo? Jo. Jdu z údolíčka, hups. Takže takovýhle caviky nám to vývojáři lehce komplikujou. Čekaj, vole. Lol. Kde to jsem? Počkej, vole, já blbnu. Já blbnu normálně, ty vole. Co jsem to udělal? Ty vole, ježiš, já jsem fakt zblblej. Já myslel, že jsem se spavnul, přitom jsem se potřeboval dostat do auta. Ježišo Maria. Teď se musím spavnout na druhou mapu. Ježkovi oči. Tak. Výborně. Zapnu tady na všechno. No jo, dobře, tak já toto. Už to nahoď. No zase ty odporný majáky. Já je budu se demontovat z těch aut, já nevím, nějak mě vaděj. Měnit auto. Tak, teď to šlo.
Dobře, no, tak to nejdřív nahoď, teda jinak prostě lano nezapojíme s cyplým motorem. Taky nevím proč. Počkej, počkej, počkej! Hej, ty za mnou! No tak dobrý, no tak znovu. Nejdřív srovnat paket. Tak, ještě ty majáčky zase. A jedem. A jedem, hlavně to nikde nevyklopit, nepřeklopit. Nedostat smyk, je to teď celkem jednoduchý vlastně s těma autama. Jako Twinstera jsem moc nepoužíval, jelikož předtím neměl ten náhon na předek, který jsem získal až v té mapě na DLCčku. Takže teď už to je zase úplně o něčem jiným s tímhletím vozidlem. Ty vole, samozřejmě to tam jebnu. No jo, no, tak to tady trošku rozbourám. Tankovat nemusíme, je pak kopnu rovnou do garáže pravděpodobně. Záleží, co bude zase za úkoly další. Tak. Jedem. Trošku si tady nadjedem. Když není tolik potřeba, nevadí. Tak hele, kámo. Tady zpomalíme už, jo? Tady už pomalejc. Jo, tady sejmu hned stromečky. Myslel jsem, že to bude horší, zatím pohoda. Tak, teď to nejhorší vlastně před náma. Já mu... ne, nedám. Já tam dám takhle, tak. Teď by to taky neměl být vůbec žádný problém, tamhle toho rovnou vytáhnu, ten nevím, jestli si zapnul u závěrku. Když možná jo, padá jako když neplačí. Jo, tady mám ještě auto. Tady už zahní. No super, no jsme tady. No hele, radši uvolním, ano. Tak, vyložíme první rouru. Počkej, já to sebou nechci ten vlek. Kušuj. Jo. Tohle vyhodit. Možná tady si pohraju s ním. Tady zkusím ten kopec brutální. No, když tam překáže ty pahejly. Vypnout, vyměnit auto. No, ale tohle nechci. Já chci tady tohle twinka. Tak, výborně. Je 20 000, pěkná odměna, super. Tak a teď se podíváme na úkoly dál. Nákladový psa část 2, 8x cíly a 4x betonové desky. Tady bych taky něco zkusil. Sice zase musím jet jinam, ale to si nechám zase na příště, protože to by bylo mega dlouhý. 8x bych dal na ten dlouhatánský návěs. Jenomže já nevím, jestli bych s ním sem vyjel. 4x betonové desky. To je zase 8 pozic. Myslím, že desky jsou po dvou pozicích. Jedna. Takže si to aktivuju. Tady už nic jiného není, jo, já myslel. Tak se mě to ukáže až asi na ty další mapy. A já se když tak podívám na tu další mapu. To má být na Tajmiru. Počkej, kde je vůbec garáž?
Tady je garáž. Ono to je jedno. Čup. Tak a tady mám nabídka a poptávka. Betonové desky 2 a náhradní dílí do auta 4. A veze se to do Zimnegorsku a to jest lom. Ty vole. To to povezu tak daleko, jo. To je kurva štreka. Dobře, tenhle vím. A ten jasně a zřetelně náhradní díly do auta Rift. Do Riftu. Dobrý. Tak vím, co mě čeká. Tady kromě závodu nic, který jsem neodjel. Tady už nic dalšího není. Dobrý. Takže vím tohle aspoň. Vrátím se na Bystřinku a tady si budu hrát. Takže doufám, že se vám video líbilo. A pojedeme příště tohleto. Ještě to nějak vykoumám, jak to udělám, ale jak říkám, kdybych vzal ten dlouhý návěs. Nevím tady tenhle ten úsek. Když ono je víc míst, kde je problém, ty křižovatky jsou celkem ostrý. Tak jo, mějte se a čus.